Tak, dobrý den, já vás všechny zdravím ve jménu Pána Ježíše Krista a na tomhletom kázání nebo na tomhletom, na téhleté službě slova vás vítám. A už jsme se dlouho neviděli a v podstatě bylo hodně žádostí, abych už něco zase natočil, protože ze začátku jsme měli nějaký technicko-personální problémy. Přece jenom jsem si myslel, že to nebude trvat takhle dlouho, ale nakonec jsem se rozhodl, protože to vypadá, že se ještě nějakou dobu neuvidíme, že přinesu nějaké slovo, že se budu modlit, aby Pán mi dal něco, co bude pro zbudování lidí. Já vám děkuju všem, kteří podporujete nadále církev, i když se nescházíme, a který jste věrní ve svým dávání. A ať vás Pán mocně požehná. Já jsem se modlil, co bych měl přinést, nebo jaký slovo bych měl přinést, protože už se mi zdá, že jsem kázal úplně o všem, ale Duch Svatý má vždycky něco nového a vždycky přináší něco, co přichází do dané situace. A tak, jak jsem se modlil, tak jsem ve svým duchu nejdřív slyšel slovo odsouzení. Odsouzení. Já říkám, jaké odsouzení. A úplně jsem nevěděl, co se jedná. A pak přišla druhá fráze a ta byla k úspěchu. A takže Boží slovo, nebo Duch Svatý mi chtěl ukázat nějaké věci a v podstatě to, že my patříme Ježíši Kristu, to, že my jsme si ho vybrali za Pána, to, že my jsme si vybrali jeho království, Boží slovo říká, že On nás chce odsoudit k tomu, aby jsme byli úspěšní, aby jsme uspěli v životě, aby jsme v jeho království byli úspěšní, protože když jsem přijal tohleto slovo, tak jsem si najednou uvědomil, jak mnohokrát tady tohleto nesplňujeme, jak mnohokrát v podstatě ten úspěch nevidíme, to, k čemu nás Bůh povolal. A v ten moment já jsem si vzpomněl na starozákonní Izrael, který stejně tak Bůh povolal k tomu, aby byl úspěšný, aby byl vyvýšen nad všechny národy. A přesto se mu to nedařilo a přesto tolikrát byl neúspěšný, ale nikdy to nebyla Boží chyba. Nikdy to nebylo kvůli tomu, že by Bůh nechtěl. A dneska se trošku podíváme na to, co to je Boží království, podíváme se, k čemu jsme vlastně povolaní. A já jsem měl na srdci kázat tady tyhle ty věci a zabývat se tím, co znamená Boží království. Když se podíváme do Božího slova, tak v Matouši ve 4. kapitole ve 23. verši Ježíš, tady je napsáno, Ježíš pak procházel celou Galileu, vyučoval v jejich synagogách, kázal evangelium království a uzdravoval každou nemoc a každý neduch v lidu. Takže my vidíme, že Ježíš nejenom, že kázal evangelium, ale Boží slovo říká, že to bylo evangelium království. A to je velmi důležitý. Ježíš káže evangelium dobrou zprávu o tom, že přichází království. Protože do té doby, než Ježíš přišel, tak tahleta země byla kompletně v moci království temnoty. Boží slovo říká, že Adam s Evou zaprodali tuhletu zemi ďáblu a ta temnota byla na této zemi, ale přichází Ježíš a my vidíme, že on přichází, vyhání démony, uzdravuje nemocný a říká, já přináším království. Já vám kážu dobrou zprávu o tom, že přichází království. A takže my se dobře musíme podívat na to, když Ježíš nás povolává, co to je za království a v podstatě, jak my se do něho dostáváme a jak v něm žijeme. Protože my žijeme tady v tomhletom Božím království. Bůh je král, Ježíš je král, on je vyvýšený a my jsme povoláni, abychom žili tady v téhleté novotě, aby jsme porozuměli, co to je žít pod tím Božím králováním, aby jsme rozuměli, jak prosazovat Boží království na této zemi. Takže podíváme se nejdřív, jak se člověk dostane z království temnoty do Božího království. Každý člověk se rodí na této zemi do království temnoty a do Božího království se potřebuje dostat nějakým způsobem. A podíváme se do Koloským 1.13, což je velmi známý verš. Já dneska budu říkat hodně známých veršů a v podstatě nebudu říkat nějaké úplně novinky. A takže Koloským 1. kapitola 13. verš. Protože proč jsem se rozhodl kázat tady tyhle ty věci? Protože to jsou určitý základy. Kázání o Božím království je základ našeho křesťanského života. A já jsem se v poslední době bavil s mnoha křesťany a zjistil jsem, že spousta z nich má naprostý mezery v základech svého křesťanského života.
že často kážu věci a probírám spoustu věcí, které jsou hutné a jsou daleko, ale spousta lidí nemá vůbec daný dohromady ten základ toho, na čem by jejich křesťanský život měl stát. A má tam velký mezery a ten jejich dům toho křesťanského života má velký praskliny a je potřeba tady tyhle ty věci napravit, aby jsme věděli, v čem žijeme, aby jsme věděli, čeho se Boží království týká, aby jsme věděli, do čeho jsme povoláni, aby jsme věděli, kdo je náš král. A tomu se dneska budeme věnovat. Takže v Koloským 1.13 je napsáno, on nás vysvobodil z vlády temnoty a přenesl do království svého milovaného syna. Takže každý jsme žili v království temnoty. To říká Boží slovo. Boží slovo říká, ale že Bůh nás nechtěl nechat v království temnoty. Bůh se rozhodl a udělal plán, jak nás dostat z království temnoty, jak nás přivízt znovu k sobě a udělal to skrze Ježíše Krista. Boží slovo říká, že skrze Ježíše Krista on nás vysvobodil z království, z moci, nebo z pravomoci, nebo z nadvlády temnoty, ve které jsme žili, a přenesl nás do království milovaného, svého milovaného syna. Čili když jsme uvěřili v Ježíše Krista, byli jsme přeneseni z jednoho království do druhého království. Podíváme se ještě na jeden verš do Efeským 2.1. A tady je napsáno. Takže Efeským 2.1. Napsáno. A vzkřísil i vás mrtvé v proviněních a hříších, v níž jste kdysi chodili podle běhu tohoto světa, podle mocného vládce ovzduší, toho ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti. Pavel tady píše věřícím do Efezu a říká jim, jaký byl jejich původní duchovní stav. Oni říká, že byli mrtví v proviněních a hříších, v nich žili a chodili podle běhu tohoto světa a podle mocného vládce ovzduší toho ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti. Bible říká, že tady jakýsi duch, že je tady jakási duchovní atmosféra v tomhletom světě, je tady jakási duchovní vláda, jakési duchovní království a Boží slovo říká, že pod tím jsme kdysi žili. A Boží slovo ale říká, že Bůh nás tady z tohohle království vzkřísil do toho nového království. A podíváme se dál. Když se podíváme do Římanů 10, 9 až 10, tak tady vidíme, jak se to stalo. Kdyby někdo chtěl vědět, jak se dostane z toho jednoho království do toho druhého království, tak v Římanům 10, 9, 10, takže Římanům 10, a 9 a 10, takže a tady jsou ty velmi známé verše a tady je napsáno. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Srdcem se totiž věří ke spravedlnosti, ústy se vyznává ke spasení. Boží slovo nám tady říká velmi jednoduchou věc, že když Ježíše vyznáme jako pána a uvěříme, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých a posadil jako pána po své pravici v nebesích, budeme spaseni. Bible říká, že se znovu narodíme, Bible říká, že budeme přeneseni právě do toho nového království. Takhle se to stane. Víceméně celé to, jak jsme byli spaseni, je to, že jsme se vzdali toho starého pána, toho starého království a prohlásili jsme Ježíše za svého nového pána a vstoupili jsme do nového království. A kde nyní máme svůj domov? Takže Ježíš je nyní náš pán. To je velmi důležité vědět, protože my jsme nebyli vykoupeni do nějaké nezávislosti, ale do závislého stavu na Pánu Ježíši Kristu. Když jsme žili pod autoritou temnoty, teď jako křesťané žijeme pod autoritou Pána Ježíše Krista, žijeme v jeho království. Takže tím, že činím Ježíše svým pánem, ďábel nade mnou ztrácí veškerou moc. Já se ocitám v úplně novém království, v království Ducha Svatého a jsem proměněn na úplně jiného člověka. Bible říká, že jsem nové stvoření, že žiju v úplně novém království. A když se na to podíváme do 2. Korinským 5, 17 až 18, takže 2. Korinským 5, 17 až 18,
Tady je napsáno. Proto, jestliže je někdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuly, hle, vše je nové. Já vím, že tohle jsou úplný základy našeho křesťanského života, ale člověk tady tohleto potřebuje pochopit a potřebuje tomu dobře porozumět. Bible říká, když jsem přijal Ježíše za svého pána, když jsem vstoupil do jeho království, Bible říká, že jsem se stal novým stvořením, všechno staré pominulo a hle, všechno je uděláno nové. To znamená, že nejenom já jsem v novém království, já jsem nové stvoření v novém království. Pokud jsem přijal Ježíše jako svého pána, pokud se dneska dívá někdo, kdo ještě Ježíše jako svého pána nepřijal, tak můžeš vstoupit skrze to, že přijmeš Ježíše za svého pána a zřekneš se té staré vlády temnoty, můžeš vstoupit do tohoto nového království jako nové stvoření. Takže my jsme úplně nové stvoření. Problém je, že když jsme se stali novým stvořením, tak se nově stvořil náš duch, náš vnitřní člověk se úplně proměnil. Já si pamatuju, když jsem přijal já Ježíše jako svého pána, když jsem vstoupil do Božího království, což je dlouhý příběh, ale každopádně jednoho dne jsem po cestě z hospody narazil na evangelizaci na Horním náměstí v Olomouci. A mluvili tam evangelium o tom, že Ježíš je pán, že on uzdravuje, mluvili tam o té ženě s krvácením a tak dále a potom vyzvali lidi k tomu, kdo by chtěl Ježíše přijmout jako svého pána. Já jsem se přihlásil, přijmul jsem ho, vyhlásil jsem Ježíše jako svého pána. Druhý den ráno jsem se probudil, když jsem se podíval do zrcadla, byl jsem to pořád stejný já, můj obličej byl stejný, moje mysl byla stejná, ale já jsem věděl, že vevnitř mě se něco úplně změnilo. Že došlo k naprosté změně, že jsem opravdu nový člověk, akorát jsem nevěděl, kdo jsem, ještě jsem nevěděl, co se stalo. Od toho nám Boží slovo říká, že Boží slovo je jako zrcadlo, do kterého se díváme a ve kterém zjišťujeme všechno, co se s náma stalo, když jsme stali novým stvořením. Protože v naší mysli my si můžeme myslet, že se změnilo něco málo. My si můžeme myslet, že se jenom trošku lišíme od našeho souseda nebo od kohokoliv v tomhletom světě. Ale to není pravda. Pokud jsme přijali Ježíše jako svého pána, stali jsme se úplně jiným stvořením. Stvořením úplně jiného druhu, než jsme byli předtím. Jsme v království úplně jiného druhu, které je založeno na úplně jiných zákonech. Ve kterém se žije podle úplně jiných zákonů. A pokud se snažíme v tom novém království žít podle zákonu toho starého království, tak nebudeme mít úspěch, nepůjde nám to a nebude se nám dařit. Proto je tak velmi důležitý, aby jsme věděli, co Boží slovo o nás říká, aby jsme se dívali do tohodle zrcadla Božího slova, protože v tomhletom Božím slově je přesně popsáno, co se s náma stalo, kým jsme se stali, co máme, jaké jsou zákony toho nového království. Velmi podobné to je, když, dejme tomu ještě za komunismu, lidé utekli, dejme tomu do západního Německa v té době nebo do Spojených států, tak oni, když přišli do té země, tak museli zjistit, jaký jsou tam zákony. Protože kdyby chtěli žít podle těch zákonů, který žili té původní zemi, tak by se jim asi moc nedařilo, protože ty zákony byly úplně jiný. Ty zákony v té nové zemi, co se týče nějaké, co je považováno za trestný čin, jaké jsou tam daně, jakým způsobem se tam žije, jakým způsobem je tam daný volební systém a tak dále, byly úplně jiné. Oni museli si pořídit ten zákonník té země a museli zjistit, jakým způsobem vlastně v té nové zemi mají žít. Bůh nám poslal tady tenhle ten vzkaz, tady tenhle ten dopis, kde nám ukazuje, kdo jsme a kde nám ukazuje, jak funguje to nové království. A tady nám ukazuje, podle jakých zákonů se žije v tom novém království. A nebudeme v tom novém království úspěšní, pokud nebudeme chápat, jaké zákony to nové království má. A podívejme se ještě do 2. Korinským, do 6. kapitoly. Takže a přejdeme z 2. Korinským z 5. kapitoly ještě do 2. Korinským 6. kapitoly. A verše 14. až 16, polovina 16. verše. Tady je velmi jasně ukázáno, jaký je rozdíl mezi mnou jako novým stvořením a mezi tím starým člověkem. A tady Pavel píše a říká, netáhněte jeho s nevěřícími, vždyť jaký je spolek spravedlnosti s nepravostí,
jaké je společenství světla s temnotou, jaká je schoda Krista s Beliálem, jaký díl má věřící s nevěřícím, jaké je spolčení Božího chrámu s modlami. Boží slovo tady jasně ukazuje ten rozdíl, kým jsem byl a kým jsem se stal. Boží slovo jasně říká, že jsem byl temnotou, ale nyní jsem světlem. Boží slovo říká, že kdysi jsem žil pod vládem Beliála nebo ďábla, nyní žiji pod vládem Krista. A Boží slovo říká, že kdysi jsem byl nevěřící, ale nyní jsem věřící. Bible říká, že kdysi jsem sloužil modlám tohoto světa, ale nyní jsem se stal Božím chrámem a Duch svatý ve mně přebývá. Tak obrovský je rozdíl mezi tím starým a novým stvořením. My si někdy myslíme, že jsme v podstatě možná tak, jak žijeme ten křesťanský život, tak se nám může zdát, že jsme v podstatě stejní jako náš nevěřící soused, možná kapku jiní, trochu chodíme do církve nebo nějak tak, jako trošku se lišíme. Pravda je to, že jsme úplně jiné stvoření, že jsme někdo úplně jiný. Že náš život, že naše nitro, že náš duch a království, ve kterém žijeme, jsou naprosto odlišný. A že to není jenom nějaká malá změna, jenom nějaký malý rozdíl. Ty království jsou v naprostém protikladu vůči sobě. A tohle to my si musíme uvědomit, protože my velmi snadno můžeme upadnout do těch kolejí tohoto světa, tak jak neobnovíme svou mysl, jak nepřijímáme Boží slovo, tak si můžeme myslet a začít si myslet, že se vlastně vůbec nic nezměnilo. A já jsem si říkal často, proč tolik křesťanů, kteří v podstatě jsou 20, 25 let věřící a Bůh nám říká, tak jak jsem přijal to slovo, že nás odsoudil k vítězství a že ten soud nad náma je, aby jsme byli vítězní, aby jsme kráčeli v Kristu, aby jsme kráčeli v úspěchu. A tak jsem si říkal, proč tady tohleto v církvi nevidíme, proč to často nevidím v životech lidí, proč často vidíme takovej neúspěch, proč často vidíme, že životy křesťanů se v podstatě neliší od životu lidí v tomhletom světě, a nevidíme tam žádný podstatný rozdíl a často vidíme ještě, že spoustu věřícím se daří v tomhletom světě hůř a nejsou žádným svědectvím toho Božího království. A často jsem přemýšlel nad tím, proč tomu tak je. Přestože lidé jsou často roky a roky vyučováni Božímu slovu, jsou vyzýváni k tomu, aby obnovili svoji mysl, dostává se jim velmi kvalitního vyučování, mají přístup k různým křesťanským knížkám, vyučováním, kázáním. Dneska v podstatě, pokud potřebujete jakoukoliv oblast ve vašem životě nějakým způsobem zbudovat v Božím slově, můžete si najít spoustu kázání na internetu, můžete si objednat knížky na to téma, můžete velmi snadno vybudovat svůj křesťanský život v té dané oblasti a přesto spousta křesťanů se za svoje roky křesťanského života, alespoň se mi to tak zdá, nepohnulo nikam. A často jsem o tom přemýšlel a úplně jsem nechápal, jak je to možné. A jak je možné, že dneska křesťani, když se na ně dívám, tak namísto, aby hledali uspokojení v živém Bohu, tak často hledají uspokojení ve věcech tohoto světa, snaží se najít nebo následovat věci a hodnoty tohoto světa, jestliže vlastně žijí ale v úplně jiném království, než ve kterém se tenhle ten svět nachází. A tou odpovědí, nebo jednou z odpovědí, který v podstatě Boží slovo říká, proč člověk může být po leta křesťanem, ale přesto žádným způsobem nerůst, přestože má na dosah Boží království, ta odpověď je v 1. Petrovi ve 2. kapitole ve verších 1 až 2. Nebo úplná odpověď asi ne, ale jedna z odpovědí určitě. Takže 1. Petr, 2. kapitola, verše 1 až 2. Tak, a tady je napsáno. 1. Petr, 2. kapitola, verše 1 až 2. Odložte tedy veškerou zlobu, každou lest, pokrytectví, závist i všechno pomlouvání a jako čerství novorozenci se dožadujte neředěného mléka Božího slova, abyste jim rostli. A třetí verš k tomu, pokud jste ovšem okusili, jak laskavý je Pán. Tohle je velmi zajímavý. Já už jsem to několikrát kázal, když jsem kázal kázání, které se jmenuje Bůh je dobrý Bůh. A tady on vyzývá křesťany k tomu, aby odložili veškerou zlobu, každou lest, pokrytectví, závist a pomlouvání.
Což je zajímavé, my jako nové stvoření jsme schopni tyhle ty věci odložit. Spousta křesťanů si myslí, že ne, myslí si, že musí být pořád ovládána svým tělem, ale nemusí. Není tomu tak, jsou nové stvoření. Pokud zjistí v Božím slově, v tom zrcadle Božího slova, že jsou nové stvoření, že byli vysvobozeni z pravomoci temnoty, že byli vysvobozeni z hříchu, můžou tyto věci odložit. My máme tu moc, my jsme byli vysvobozeni z těchto věcí. A zažil jsem to ve vlastním životě, je to možné. A potom říká, jako čerství novorozenci se dožadujte neředěného mléka Božího slova. To znamená, že pokud se obrátíme k Ježíši Kristu, máme se dožadovat toho pokrmu pro našeho ducha, který se znovu narodil, a to je neředěné mléko Božího slova, nenaředěné nějakou lidskou filozofií. A já si pamatuju, když já jsem se obrátil, já jsem nevěděl úplně, co se se mnou stalo, ale cítil a zažíval jsem ten nový život, který ve mně je. A v té době já jsem měl to obrovské štěstí, že církev byla každý den. Já jsem byl v církvi v sobotu, v neděli, v pondělí, v úterý, ve středu, v čtvrtek, pátek, sobotu, v neděli. A v té době byla církev, byli tady nějací misionáři a církev bývala každý den. A býval jsem v ROFC a ve Slovu života a v Apoštolské církvi, ale byl jsem v církvi v podstatě každý den a byl jsem neustále ve vyučování. Já si pamatuju, v té době jsem si objednal všechny křesťanské knížky, které se dali sehnat, všechny jsem je přečet. A byl jsem jako hladový děcko, který hladový po tom Božím slovu, a abych jim rostl. A zajímavé je to, že, jak už jsem říkal, je spousta lidí, kteří se nikam nepohybují, a ta odpověď by mohla být v tom třetím verši. Protože tady je napsáno, že my porosteme, pokud jsme ovšem okusili, jak laskavý je Pán. Vypadá to, že i když máme přístup, i když jsme nové stvoření, uvěřili jsme v Pána Ježíše, učinili jsme ho svým pánem, on je pán, a tak jsme zapomněli na jednu věc, nebo si neuvědomili jednu věc, nebo jedna věc nám nedošla, a nebo nám ji nikdo neřekl, nebo ji nemáme zjevenou, a to, že Pán je laskavý. Bible říká, když si neuvědomíme, jak laskavý je Pán, že ten Pán je dobrý Pán, když nepochopíme jeho motivy, z jakých nám říká jeho slovo, Bible říká, i když budeme mít slovo, nikam se nedostaneme. Pokud začneme kázat o Božím království, základem toho, aby jsme mohli žít v Božím království úspěšnými, musíme vědět, kdo je král. My musíme vědět, kdo je ten král a jaký je. Pokud nebudu vědět, jaký je král, tak já nebudu úspěšně žít v tom království. Pokud já si budu myslet, že ten král z nějakého důvodu není dobrý, z nějakého důvodu si jenom usurpuje moc nade mnou, já mu nebudu důvěřovat, nevydám mu opravdu svůj život. Je to velmi důležitý, protože království ze své podstaty má jako hlavu krále, a král, když se mluví o králi nebo o pánu v Božím slově, tak Ježíš, že je pán, to slovo je kurios, a v některých částech je to slovo pán, že Ježíš je pán, že budou zapírat panovníka, který je vykoupil, tak v některých místech je napsáno, že to je despotos, jo? A to zní velmi tvrdě, ale to je ve skutečnosti to vystižení toho, co to znamená, že je někdo pán nebo že je někdo král, protože království je úplně jiný systém vlády než je demokracie. My jsme zvyklí na demokracii a v demokracii veškerá vláda v ústavě je napsáno, že pochází z lidu. V americké ústavě, americká ústava začíná slovy my, lid Spojených států, a pokračuje dál. A takže v těch ústavách je napsáno, že tady je lid, který si volí svoje zástupce, ti zástupci potom určí vládu a ta vláda na základě rozhodnutí lidu vládne. Takhle funguje demokracie. A na to jsme zvyklí a proto možná ne vždycky rozumíme království. Království funguje tak, že tam je král, který je zákon. A lid není ten, kdo určuje zákony v království. Lid není ten, kdo ovlivňuje zákony v království. Lid v království ty zákony pouze přijímá a řídí se jima. A celý úspěch království a celý úspěch života člověka v království závisí na tom, jaký je král. A pokud my chceme vědět, jaké je naše království, musíme vědět, jaký je král. Pokud nevíme, jaký je král, nebo máme špatnou představu o tom, kdo je král, tak se nám v tom království nebude žít dobře.
A já si myslím, že spousta křesťanů se poohlíží do toho království temnoty, stejně tak, jako se Egypťané poohlíželi do Egypta z pouště, protože oni taky neznali, jaký je Bůh, který je vyvedl. Proto se chtěli vracet do Egypta. Proto jim najednou Egypt připadal tak přitažlivý. Protože nevěřili Bohu, že je vede do opravdu země, oplývající mlékem a strdím. Bůh jim řekl, já jsem vám dal novou zemi. Mám ji pro vás připravenou. Chci vás tam uvést. Oplývá mlékem, strdím. Mám tam pro vás domy, které jste nestavěli. Studny, které jste nekopali. Vinice, které jste nesázeli. Ale oni mu nevěřili. A proto, takže, jak jsem řekl, proto se dívali do Egypta, protože oni nevěřili, že Bůh je opravdu vede do té zaslíbené země, že opravdu pro ně připravil dobro. Nevěřili jeho slovu a zdalo se jim to nereálné. Když byli na té poušti, tak se jim najednou zdalo být nereálné, že opravdu je tady zaslíbená země, protože ji neviděli a bylo pro ně těžké si představit, že opravdu tu zemi můžou obsadit. Když ním přišli, tak zjistili, že je obsazená obry, že je obsazená lidem, že tam jsou překážky a nevěřili, že Bůh jim dá opravdu každé místo, na které šlápnou. Protože celé to bylo o tom v tom království, o poslušnosti tomu králi a o víře v to, že co on řekl, je pravda. Úplně stejně je to se spoustou křesťanů. A zdá se mi, že oni opravdu nevěří tomu, co Bůh pro ně připravil. Proto se dívají do tohoto světa, proto přebírají zábavu a kulturu tohoto světa, protože z nějakého důvodu se jim ten král a to království, do kterého byli povoláni, nezdá být dostatečně atraktivní. Což je absolutní podvod. A takže když máme Ježíše učinit svým pánem, a to je velmi důležité, my musíme jednak vědět, že se potřebujeme odvrátit do toho starého světa a učinit Ježíše svým pánem, my musíme taky vědět, že to stojí za to, jo? Že to není žádné utrpení, že jsme se neučinili Ježíše svým pánem, aby jsme teda jako unikli peklu a teď prostě musím hold prostě v tom království nějak žít. A pojďme se podívat do Lukáše, do 14. kapitoly. A tam máme jedno úžasné podobenství, který má spoustu výkladů, ale podíváme se na několik míst. Takže já to začnu číst od 16. kapitoly. A přečneme to od 16. kapitoly od 16. verše do 21. verše. Čili Lukáš 14, 16 až 21. A tady je napsáno. On mu však řekl, jeden člověk vystrojil velikou večeři a pozval mnoho hostů. Včas večeře pak poslal svého služebníka, aby řekl pozvaným. Pojďte, neboť všechno už je připraveno. Všichni se ale začali jednomyslně vymlouvat. První mu řekl, koupil jsem pole a musím se na něj jít podívat. Prosím tě, omluv mne. Druhý řekl, koupil jsem 5 párů volů a jdu je vyzkoušet. Prosím tě, omluv mne. A jiný řekl, oženil jsem se a proto nemohu přijít. Když se pak ten služebník vrátil, oznámil ty věci svému pánu. Tehdy se hospodář rozněval a řekl svému služebníku, vyjdi rychle do ulic a uliček města a přiveď chudé, chromé, zmrzačené a slepé. Tady máme tohleto podobenství o hostině a tady je napsáno, že jeden člověk, já jsem to tolikrát slyšel a vždycky jsem viděl, že samozřejmě ten základ je, že tady člověk zve nějaké lidi na hostinu, má pozvaný, vystrojil hostinu, pozval nějaký lidi. A my vidíme ten základ, který jsem z toho vždycky měl, ti lidé se vymlouvají. Vymlouvají se, a ten jeden mu řekl, všichni se začali jednomyslně vymlouvat. Řekl, koupil jsem pole, omluvné. Druhý, koupil jsem 5 párů volů, musím je vyzkoušet. Jo? Říká, koupil jsem pole, musím se na něj podívat. Tak asi koupil pole, který neviděl. Jo? Pak má voly, který musí vyzkoušet. Asi je teda nevyzkoušel. Jo? Pak oženil se, tak nemá čas prostě přijít na hostinu. Takže to, že se začali vymlouvat, je z toho zřejmé, ale já jsem teprve před pár lety si všiml toho stěžejního, co na tom vlastně je divný, na tom celý podobenství. A to je, proč se začali vymlouvat. Z jakého důvodu? Jaký měli důvod, aby se vymlouvali? Protože oni byli pozváni kam?
Oni byli pozváni pracovat někam, tvrdě. Byli pozváni lámat kámen. Byli pozváni dělat nějakou hroznou dřinu, která by je nebavila. Byli pozváni do něčeho, co bylo fakt jako, kam byste nechtěli jít. Ne. Oni byli pozváni na hostinu. Oni tam nemuseli nic dělat. Ten hostitel říká, já už jsem všechno připravil. On říká, všechno je připraveno, přijďte, přijďte na hostinu. A to je trošku nepochopitelné, protože možná dneska, pokud nejste společenský tým, vás pozve, tak já se taky někdy co snažím z některých věcí vyvlíknout, ale víte, v té době docela bylo vzácný, jako se dobře najíst, v té době nebylo úplně tak obvyklý, jako je dneska. Jo? A obzvlášť byl poražený dobytek a bylo maso a byly všechny tyhle ty věci. Každý byl někam pozván, tak to byla velká výsada. Takže v podstatě pokud si položíme otázku, proč tihle lidé se vymlouvají a nechtějí přijít na hostinu, která je připravená, jediná možná odpověď je, že tomu hostiteli prostě nevěří. Že nevěří, že je opravdu zve na hostinu. Že se jim říká, to je příliš dobré, než aby to byla pravda. A víte, Boží království je příliš dobré, než aby se nám to zdálo být pravděpodobné podle naší mysli. Bůh je příliš dobrý, než aby my v našem systému výkonu a odměny jsme to dokázali pochopit. A takže on nás zve na tuhletu hostinu a on měl pozvaný na hostinu, který nechtěli přijít a proto zve jiný. A díky tomu my se dostáváme na tu hostinu. A zdá se mi, že dneska spousta lidí má podobný přístup, a protože byli pozváni do Božího království, byli pozváni do Božího králování, kde ten úžasný Pán Ježíš Kristus, který nám sám sebe představil, když 3,5 roku chodil po téhleté zemi, kde on nás pozval, aby my jsme byli v jeho království, aby jsme chodili s ním, aby jsme byli na něm absolutně závislí, takže my mu můžeme nevěřit. My můžeme nevěřit a upadnout do nevíry, že to království je opravdu dobré království. A nevěříme té jeho dobrotě. Víte, člověk se zeptá proč. Protože to tady bylo vždycky. Když se podíváme na starozákonní Izrael, tak měli ten stejný problém. A to, proč nevěříme v dobrého Boha, proč nevěříme, že opravdu tady je Bůh, s kterým stojí za to žít, kterým stojí za to opravdu vydat svůj život, tak má určitý svoje důvody. Protože tady jsou síly, které bojují proti Bohu. Protože tady není jediný duchovní království, který na tomhletom světě je. My žijeme v království uprostřed jiného království. A ta odpověď je v 1. Mojžíšově ve 3. kapitole a pojďme se podívat na tu strategii nepřítele. Tak, ocitáme se v 3. kapitole 1. Mojžíšovi v době, kdy byl stvořen člověk, kdy v 5 dnech Bůh stvořil všechny věci, stvořil světlo, stvořil nebesa a zemi, stvořil slunce, měsíc, hvězdy, stvořil přírodu, stvořil zvířata, stvořil veškerou zeleň, stvořil úplně všechno. A 6. dne stvořil člověka, aby ho do toho všeho uvedl. Jak už jsem několikrát kázal, člověk už nemusel nic dělat, byl uvedený do odpočinku Božího. Boží slovo říká, že Bůh odpočinul od vší své práce. A v tom odpočinku, do toho odpočinku 6. den stvořil člověka, aby s ním mohl vejít do toho 7. dne Božího odpočinutí. Takže člověk je stvořen, je uveden do zahrady, kde se mu ukázaly všechny věci. Bůh mu ukázal, kde se nachází to drahé kamení a kde se nachází ty vonné masti a všechny tyhle ty věci. A člověk má spravovat tu zahradu a v té zahradě uplatňovat autoritu a vládnout nad vším, co se hýbe, a podmanit zemi a tak dále. Tohle všechno mu Bůh dal, učinil ho bohem tohoto světa, uvedl ho do zahrady a jediný, co chtěl, aby člověk si užíval jeho dobroty, jeho lásky, aby vládl nad stvořením a aby s ním měl vztah.
Ale člověk a Bůh nebyli jediní, kdo tady v tomhletom dramatu mají svou roli. Když se podíváme do 1. Mojžíšovi do 3. kapitoly a verše 1 a 6 je napsáno. Nejschytralejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil, byl had. Řekl ženě, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odvětila, plody ze stromů v zahradě jíst smíme. Jen o plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoli nepodlehnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost, vzala tedy z jeho plodu, jedla, dala svému muži, který byl s ní, a on též jedl. A Boží slovo říká, co se stalo potom. Oběma se otevřeli oči, poznali, že jsou nazí, spletli si fíkové listy a stalo se přesně, co řekl samozřejmě Bůh. Nakonec zemřeli. Víte, tohle je velmi, velmi důležitý úsek z toho písma, protože tady můžeme vidět několik věcí. Boží slovo říká, že Adam s Evou nebyli v té zahradě sami. Byl tady nepřítel, byl tady ďábel, který nenáviděl Boha, který nenáviděl tady tohleto boží stvoření a který nenáviděl člověka jakožto boží stvoření. A snažil se, nemohl se dotknout Boha samotného a proto se snažil dotknout člověka, snažil se zničit jeho stvoření a snažil se zničit člověka, který ho Bůh miluje. A tak přichází za člověkem a přichází za Evou, která je v zahradě, a tady je napsáno, a můžeme se z toho poučit hodně do našich životů a poučit do toho, jakým způsobem přichází ta lež, jakým způsobem přichází klam do životů lidí. A proč potřebujeme dobře znát Boží slova, proč potřebujeme dobře vědět, co Bůh říká. A protože tady je napsáno v tom prvním verši. Řekl ženě, ten had, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Což samozřejmě byl nesmysl. Boží slovo jasně říká, že Bůh jim zakázal jíst akorát ze stromu poznání dobrého a zlého, který byl uprostřed zahrady. Ovšem, kdyby Eva nevěděla, neznala tohleto Boží slovo, kdyby vůbec neznala Boží slovo, ona ho znala, trošku nepřesně, ale znala, kdyby ho neznala vůbec, had by ji velmi snadno přesvědčil, že Bůh jim zakázal jíst ze všech stromů v zahradě. Ona věděla, že tomu tak není, ale tohle se často stává. Víte, kdyby jí byl had, kdyby ona neznala vůbec Boží slovo a ďábel tady v podobě hada by jí přesvědčil, že nesmí ze všech stromů v zahradě, ona by mohla žít uprostřed hojnosti, kterou by měla na dosah a přesto být hladová a přesto žít v nouzi. Bohužel je to tak, že když neznáme Boží slovo a když máme velký mezery a vůbec nevíme, co nám Bůh říká, tak nás nepřítel může přesvědčit, že jsme žebráci, že nic nemáme, že nikdy z nás nic nebude, že nikdy na nic nedosáhneme a přesto můžeme mít to požehnání na dosah ruky. Tohle by se stalo Evě, kdyby ona neznala vůbec Boží slovo, ďábel jí přesvědčil, že všechny ty plody, všechno to, co Bůh připravil, není pro ní. Že to není pro ní, že ona na tom nemá žádný podíl a žila by jako nuzák přesto, že by pro ní bylo připraveno velké požehnání.